Tak jsme opět na políčku. Když jsem sotva začal, tady jsem měl hned dva signály. Tadyhle 21, vedle té hromady tady tojí trávy. Takže to je asi zřejmě pětihalíř. Tohle bude asi pětihalíř. No, to teď není vidět moc. A tohle bylo vedle, to je zase nějaký štítek, nevím, nepřečtu to, z nějaký spartakiády nebo cvičení spíš sokolů. Většinou se nacházejí tyhle štítky, že tam je něco, nějaký sokolnictví, nějaký sled, sled sokolů. Nevím, jestli to je zrovna ono, já to nepřečtu. To je až doma po očištění. A tady jsem měl pěknou 28, pak jsem to kopnul. ...24-25, to znamená, to je nějakých metry vedle sebe. Ať to hned takhle vypadlo, tak se na to podíváme. Další mincička. To je vždycky to čištění, tyhle, to je detektivka, co to je. Ale je to zelený, takže to bude nějaký něco, měďák nějaký. No, zatím nevím. Tak já to trošku očistím, že to jednou rukou to nedám prostě. A hned se na to podíváme. Tak jsem to trošku očistil. Nevím, jestli to uvidíte, ale je to jeden krejcár. Je tam jednička a pod tím je vlastně datum nějakých 1800. Tam bude 80 asi zřejmě, nebo 1851, 1880 něco. Těžko říct, líto vyčistit zatím nejde. A jsou taky rezavý. A druhá strana je ještě horší, ale po očištění doma, tak se tam něco objeví. Nevím, jestli to takhle přiblížím, rozhodně 1800, nevím, 61, nebo těžko říct. Prostě je to jeden krejcar. Tak, sídečkem 16. Tady na nás takhle vypadla mincička. Ještě teda nevím, co to je, ale uvidíme, až to očistíme. Až to vyndáme. Myslím, že to krejcar není, ne, jo? Ne. Exuálně. Je to malý na krejce. No, to je tmavý. Velikost bojheleru. Nějak. Ale 16 je malý číslo na něj teda. Na to, většinou to bývá těch 18, 19. Ano, ale to bude dvouheler. Jo. Bude. Počkej, já to budu muset očistit. To takhle nedokážu, to jednou rukou. Není vidět teda, co to je, ale podle toho zeleného tadyhle na kraji, na té velikosti to prostě bude dvojhaler, ale je tady takhle vidět ta kolem dokola ten kruh, který ty dvojhalery mají, takže asi to bude on. Ale to se musí očistit až doma, aby se tady zničil. Tak jdeme takový kus. A konečně jsme něco kopli. Ukaž signál, jaký to mělo. 12-13 IDčko, ale bylo to tak takových 10-15 cm pod zemí. A jsme to kopli. Vypadá, že to je stříbrňák. Ne, asi, ale určitě. Je tam vidět Vista Františka Josefa, jestli se nepletu. Tak se na ně. Se na ně také půjdeme podívat zblízka. To je konečně pořádný nález. Se pám, jak to vypadá z druhé strany. Já to trošku očistím. Samozřejmě tam bordel, ale stříbrňáky většinou mají na sobě takovou silnou krustu, která se musí očistit doma. Ale je trošku okousaný, ale to vůbec nevadí. Mince to je a stříbrňák taky. Takže to bude 14. stříbrňák za letošní rok. Tak tady se na ně ještě podíváme.
Trošku jsem ho očistil, sice tam nevidím ručník, ale je to 10 krejcár. Je sice okousaný trošku, ale mám z něj velkou radost. Fakt, že jo. Tady bude vidět ta desítka. No, trošku je to tam zapixlovaný, ale je to tam. Je to 10 krejcár stříbrňák. Paráda. Fakt má velkou radost. Tak, máme tu další plovu, která je daleko větší než ta předtím. Tady s nějakým nápisem. Tady nepřečtu, jestli to je obel, obec. Asi ne, ale nebude ten nápis celý. A z druhé strany je taky nějaký nápis. Tady nepřečtu. AMK něco. Ale plomba je teda velká. Plomba je velká. Celá i těžká. Tak to je moc hezká, to s tím mám radost. Pokračujeme na tom políčku. Ukaž mi, co tam je, co tam máme. 32-35, bylo to takřka povrchovka. Tak jsme to vyrejpli. Takhle se nám tady objevila takováhle asi velká mince zřejmě. Bude to asi nějaký 3-6 krejcar, ale vypadá to na mrtvolu teda. Spíš to vypadá na mrtvolu. Si to dám také do ruky. Je to fakt jako docela velký kolo. Ale akorát bahno, vole, tak. No, ale trošku to očistíme. Tady už se něco rýsuje. Tady už něco tam bude, tak to trošku očistíme a ještě se na to podíváme. Takže jsme to trošku očistili. Nevím, jestli to nějak uvidíte. Tady je hlava panovníka, ale on to tak vidět není. Ale když se páme na druhou stranu, tak tady už je vidět, že to je šeska. Že to je šestka a je to skutečně šestý krejcár. Že to je můj první šestý krejcár, co jsem našel. Zatím mám samý, ani tří krejcár nemám, samý krejcary. A ty jsou menší o trošku. Ty mají IDčko kolem 23-25, tady na tom Vanquishi. A tohle teda opravdu 34-35, protože to už je teda pořádný kolo. To už je teda pěkný koláč. No, to tak nebude vidět, to se musí očistit a tam vidět na boku ty nějaký nápisy ještě, ale říkám, to se musí očistit až doma. Takže pak maximálně se vám hodím očištěnou minci. Jsme přešli tady zleva doprava. Máme už čtvrtý signál, tu jsme našli tři mince. Tohle vypadá, že to bude nějaký knoflíček. No, vypadá zajímavě, sice nemá ouško. Vypadá zajímavě. Tak se nebude, co to je. Tak to nějak pobol šikovně. Tak, co to bude, až to bude? No, velikost je opravdu zajímavá. Už mi to. Já to předám. To zkusím spíš takhle nejdřív rukou
očistit, je to teda zelený, jak čůně, to bude muset očistit trošku kartáčkem. Jo, vypadá to, že je tu jednička. Jo. Je to krejcárek. Drž to. Tak jsme to očistili trošku a je to jeden Kreuzer. Rakousko-Uhersko! No, to je sice pěkný, když to nepřibližuje. No, asi to vyluštíme zase až doma. Ale prostě je to jeden Kreuzer a ta druhá strana je špatná. A pěkná veliká mince ale. Pěkná velká mince, jo, IDčko pěkný. Obráceně. 34. No, tak super nález. 1800 je to dole, 1800. Ano. A jsme měli další signál. Nějakých 1917. Když se na to takhle podíváme. Tak jestli to vidím dobře, z toho do druhé ruky. Jestli to vidím dobře, jak by to měla být. Ale to zjistím až úplně po očištění. By měly být takový i čísla, takový tečky kolem dokola v tom. Podle toho se to gramážovalo. Textilní plomby se dávaly například do záclon na vyvážení. Nebo do různého oblečení. Ale hodně do záclon. Tak, uvidíme, teď to neočistíme. Tak kolik tam máme? Kolik? 27, 28. Tak se jdem podívat. Já teda nic nevidím. Když něco. Tady se to leskne. Tadyhle něco. No, je to mince. Je to mince. Mince to je, což je první dobrý znamení. Ano. Takže zaprasená, to je špatný znamení, ale je to normální. Je nějaká placatá. Je, tak to možná ani nebude mince. Jaký vajíčko. Vajíčko! No, tak hele, to jdem očistit. A mrkneme se na to. Tak, po očištění je tam vidět 20. Takže je možný, že by to mohl být, říká kolega, 20 heller. Ale z té druhé strany není vidět vůbec nic. Taky to může být nějaká zrušená mince, nebo zrušený ten 20 heller. Proto jsou přes něj ty čáry. A nebo je to nějaká známka prostě. To mi připadá, že ta 20 je prostě v nějakým pytle. Za nějak lepší. Je ta 20 je v nějakým prostě srdíčku. Nevím, jestli to bude tak vidět. Já vidím, mi připadá, že tam srdíčko, no ale může to být opravdu 20 heller. Třeba nějaký zrušený. Tady není nic, ale jinak je to hezký vajíčko. Kolik tam máme? 25 čistých. Jsme to kopli, byla to teda hloubka asi 10 cm. Máme to tady koplí venku. To jsme si sem takhle samozřejmě dali. Je to jedno krejcár 1869. Nevím, jestli to tam je takhle zrovna vidět, ale v ruce to tam vidět bylo. Tak dobrý. Jdeme dál. Tak, máme tu další signál. Krásná 19. Asi tak 5 cm pod povrchem. Takhle se nám to tady vyvalilo. My se na to také podíváme. Je to kule.
Tak budeme se na ní podívat. Takhle si ji tady z toho lehce vydloubneme. Krásná kule. Docela velká. Tak tady taky stříleli někdo. A ne takhle vedle silnice 24. Jsem to musel kopnout i očistit. A je to klasická mince hledačů. Je to socialistický desetník. Sepáme na druhou stranu. Když se nám to podaří sepat na druhou stranu, tak je tam rok 1963. Takže první dneska, první hliníková mince. Stále na stejném místě, na stejném poli. Teď tu máme docela zajímavý kop. Prostě krásná sedmnáctka, už je to tam vidět. Také jsem to musel vyvalit. Asi to vemu radši do ruky. Nejsem nejmladší. Takže když se nějak podíváme, možná takhle, tak tam vidíte, že je tam klasická, stará, kdo ještě pamatuje, koruna československá. A ta tam sedí, a tam sedí. Je vždycky tak hezký, když se to vyloupne z té hroudičky. Vypadá docela zachovalé. Český zlato. Už to vidím. Už vidím ten ročník. 1900. No, teď jsem to celý zamáznu, ale 1983. Takže většina z nás pamatuje ještě, nebo minimálně ty, co koukáte na tyhle ty videa na houby.cz. Takže vy to pamatujete určitě všichni. Tyhle kačky. Prýmový. Máme tady hezký sice signál. Našli jsme stříbrňák. No jo, ale bohužel je takhle zlomený. Respektive je to jenom takováhle část stříbrňáku. Au, něco tam je nahoře, au. No je to au, bylo to au, no. Když se to zlomilo, bylo to au. Takže něco to asi bylo. No zkusím to nějak dohledat, ale nevím, jestli se mi to podaří. A teď se ještě podíváme, jestli tady nejsou nějaký kousky, no. Jo. Tak teď tu máme další kop s jídečkem 19. Když se na to také podíváme, pokud to chtěl říct nezaprasím. Tak tam vidíme, že to je 5/10, 1856. Ne, podívej se, jsem slepej. 1856, ano. Jo, Ulkrejcár. Je ta vodlice zezadu vidět. Tak to je docela zajímavá mince. Půl krejcar. 5/10.